Zase. Jo, no to se škunda. No to... Je to prase. Je to prase. Tam. Vidím to tam. Daleko. Takhle, tamhle. Hm. Mňau, mňau. Co jsi to řekla? Ah! Má hexerinu. Jde, no. Asi seš jí nesympatická. Že se tam šla vrátit a chtěla nakopnout ten gen, to je píča, vole, teď máš hexurinu. To nemůže nakopnout, když má hexurinu? Ne, teď se to nakopne samo. Tak. Hmm, no to zůstane nakopnutý a klesá to, že jo? Mhm. Další totem. Kačenka, tlačenka. Jdeš první? Ona jde asi za mnou, takže... Já nestihnu udělat ten totem, že ne? Hehehe. Já běžím, jsem kousek. Jde po mně. A, ah, to je slepý. Hehehe, netrefila kunda. Ale asi mě nechala, tak bacha. Asi určitě mě nechala. A dělal... Ne, ještě jsem nedělal gen. A dělala jsem dva totemy, takže tři i s tou hexurinou. Takže ještě dva zbývají někde. Tyhle vody našel bez přímce, ne? Asi má make your choice. Počkej, to si ty sísruk jsem dávala. Mě mrzí. Jde za námi. Tak jo, chceš se zasmat? Jak o mě může vědět? Nevím. A proč jde po mně? Já jdu sundat, jo? No, asi nepůjdu. Kurva! Ježíš, co jsi to dělala, ty vole? Já jsem se zamotala úplně. Borrow time, bitch. Obloci, že se asi stíšila. Znělo to tak. Hej. Jo, jde zpátky. Já jdu do toho baráku to dodělat, běž si to sundat. Mm-hmm. Já tady právě taky, no, zhruba. Takže popnem dva geny najednou, iu, možná. Tak nic, taky mě ještě kousek zbývá. A zkoušela jsi aspoň jednu? Tak musíš běhat. A tam tomu nedala pasty, jo. Bo už si stihnul sundat. Myslím, že mu nedávala. Je, ty jsi tady.
seš prostě píča. A ona když tě honí, tak to, tak si ti to neodpočítává. Ona se hýluje ve sklepě, tak co je to za krávu? A ona jde za tebou asi, za náma. Ne, ona je furt u mě. To posrala? Zdrhej, zdrhej. Jdeš dál. Já nikoho nevidím. Ne, jde za mnou. Proč mi to prostě nenechá sundat, ta mrtka, ty vole? No to nevím. Se něco vrátí a půjde po mně mrtka. Jde po mně, takže v klidu. Nejde po mně. Jo, jde po mně. Ona obchází jenom ty pasky, mrtka. Ona je u tý vlevo. Jdeš kunda. Kunda. Jau. Jsem na maxu. Ona hledá mě, já tě rozvednu. A zdrhej. A ty mě uzdrav. A kde seš ty? My jsme u boudy. Nevím, kde seš, takže. To by stůj. Neboj, to byl tap. Kde jste? Ona jde taky, bacha, ne, to je Elon. Uzdravuj. Děkuji vám. Jsem se lekla, že si to nesundám. Ale já jdu buzervat k tomu jednomu genu, vydělejte tenhle ten. To tady u té boudy. Že ona se tam bude vracet, podle mě má takový to od té pasečice. No. Když to nakopne a někdo na tom začne dělat, takže je to žlutý. Nějak zmizela na dlouhou dobu a to se mi nelíbí. Ne, je tady. A. Je píča. Jsem mrtvá na to. Na háku. Ne, nejsem vlastně, budu po druhý. Ona mě nechala ležet. Mhm. Tak tohle mě netrefilo. Promáchla a pak mě to trefilo, jo. Mám gen. Jo, ona mi nedala pastičku. Jde k baráku. Tam, kde se poprosím. Tak to jsem se málem posral. Ojoj, tady už není paleta. No to je v píči. Nevadí, tady je vedle další. Šla tam, kde se dodělal ten gen. A ne, dobře, tak hledá už zase mě. Do baráku.
A na mě asi ztratila. A už mě zase vidí. Hledá tebe. To může. Ona asi šla k té pravý bráně. Já jsem u té druhý. Já čekám na chvíli, co si až něco otevřete, protože očividně chce mě. Ona jde za mnou. Tak já jdu k té. To je kráva pitomá. A kde je ta druhá brána? Jo jo. Jo. Jsme tu všichni? Nevím. Běžím tam, kde jsme dělali ten gen. Je to od toho baráčku jakoby doprava. Toho menšího. Ta druhá není otevřená. Už jsem tady. Tak. Tak jdeme. Děkuji vám. To bylo vtipné. Já jsem jak tě honila, nebo jak jenom. Já jsem mrtvá na háku. Dodělejte ten gen. Teď jenom ona běžela za tebou, jak jsem ti říkala, tak běž, tak já...